Dobrý den. Dneska mám pro vás meditaci, která vás může vést k hlubšímu pocitu klidu a propojení s vaší vnitřní moudrostí. Buďte trpěliví a otevření vůči všem pocitům a prožitkům, které během této meditace prožijete. Tato meditace vám pomáhá lépe porozumět svým myšlenkám a emocím a vede to k většímu pocitu spokojenosti a štěstí. Najděte si klidné místo, kde nebudete nikým rušeni a pohodlně se usaďte nebo lehněte. Vyberte si pozici, která vám je příjemná. Zavřete oči a začněte se soustředit na svůj dech. Pozorujte, jak vzduch proudí do vašeho těla a následně proudí ven. Pomalu začněte uvolňovat napětí ve svém těle. Vnímejte každou část svého těla a uvědomte si, jestli se v ní nenachází napětí. S každým výdechem si představte, jak toto napětí opouští vaše tělo a jak se stáváte stále uvolněnější. Můžete si představit, jak se napětí pomalu rozpouští a vaše svaly se uvolňují. Pomalu pokračujte, dokud nebudete mít pocit, že jste prošli celým svým tělem. Vaše tělo je uvolněné. Nacházíte se na rozkvetlé louce. Vnímáte vůně květin, vnímáte barvy květin, vnímáte zvuky. Vítr jemně fouká, ptáci kolem vás zpívají. Jste v bezpečí. Procházíte se po louce a potkáte moudrého průvodce. Zeptejte se svého průvodce na jakoukoliv otázku, která vám v mysli přichází, a vnímejte, jaké odpovědi přicházejí. Nebojte se ptát. Počkejte, dokud nebudete připraveni se rozloučit s vaším průvodcem. Pomalu se vraťte zpět. Vnímejte svůj dech. Vnímejte své tělo. Otevřte oči a vnímejte své okolí. Přeji vám klidný, příjemný den.